Jak vám Eurovize změnila život v jedné větě? Určitě k lepšímu. Životní období, na které nerad vzpomínáte? Konec roku 2018. Umřela mi babička, hodně práce do toho. To bylo špatný. Pro koho byste nikdy nehrál? Asi pro žádnou politickou stranu. Nejšilnější nabídka od faninky? Ano, byla sexuální, a to je konec. Kolik peněz jste ochotný investovat do stavby svého domu? Vím asi přesně, každý, kdo staví barák, ví, že to jsou miliony, až desítky milionů. Vyjmenujte své tři top vlastnosti. Doufám, že pracovitost, normálnost, skromnost. Největší životní strach? Nebudu moc dělat hudbu. Co pro vás znamenají Vánoce? Odpočinek. Nejhorší song všech dob? To si nedovolím soudit. Nejkrásnější zpěvačka na světě? Moje čtyřletá sestřenice Mila. Co vás zaručeně odradí na dívce? Arogance. Rozdíl mezi českým a zahraničním showbiznesem v jedné větě? Stačí jedno slovo? Skromnost. Vaše životní motto? Když jsem dělal na stavbě, říkali mi, že rás tak makej. Rada pro ostatní umělce, jak uspět? Je to opět ta skromnost. Opět ta skromnost, ano. Ta vás zůstane všude. Na co byste se zeptal vy mě? Zeptal bych se, na jak dlouho budete v Tatrách? Na 3 dny. Voilà.